Já bych asi řekl to, že jsme si zachovali šanci a proto jsme se měli, takže jsem rád, že jsme dva body udělali, protože nám utekli v Chomutově v poslední minutě a to v sobě máme, takže jsme šťastní, že se nám dneska podařili dva body uhrát. Myslím si, že to bylo hodně vyrovnané utkání, přesilovek na obou stranách hodně, byla vidět nervozita na obou stranách. Někteří hráči hráli zakřiknutě na naší straně, ale nakonec se to štěstí přiklonilo k nám, který nám zase v Chomutově chybělo, takže jsme samozřejmě šťastní, že jsme ve hře. Děkuju, poprosím o komentář Jiřího Čelanského. Já souhlasím s Marianem, bylo to upracované utkání, odbojované z obou dvou stran, bylo to o pár chybách a bohužel my možná za stavu 1-0, když jsme v té druhé třetině měli tlak, tak jsme neodskočili na dvoubrankový rozdíl a dospělo to utkání k donájezdu a tam asi se ukázala naše slabá produktivita z celé sezóny.